Zdravím příznivci našeho livestreamu. Opět vás vítám ve společnosti Červa Group. Za mnou vidíte, dneska jsme se trošku přesunuli od ochrany sluchu k ochraně zraku. Děkuji všem, kteří si rozhodli o tom dalším tématu, co bude předmětem dnešního livestreamu. Touto cestou bych chtěl poděkovat za to, že jste se účastnili A+A, všem partnerům, kteří jste se na nás přišli podívat, co jste nás podpořili, co jste podpořili i náš livestream. Tak velmi děkuji. A dneska, jelikož jste si rozhodli o ochraně zraku, tak bychom se pustili do ochrany zraku. Dneska, co bychom si prošli, začneme tím, co vůbec zrak je, jaký rizika můžou zrak ohrozit, rozdíly mezi bezpečnostními brýlemi a těmi klasickými, jak se bezpečnostní brýle testují, pak se můžeme podívat také na, jak si teda zvolit ten správný typ bezpečnostních brýlí, a pak bych vám na příkladu ukázal jednotlivé rozdílné typy zorníků, na co se hodí, na co se nehodí. Tak se pojďme do toho pustit. Když vezmeme ochranu zraku, zrak. Jeden z 5 smyslů, těch nejdůležitějších, to, co u ochrany zraku je, to, co u zraku platí stejně tak jako u ochrany sluchu, takže si nekoupíte další pár očí, to prostě nejde, tak je to velmi důležité. U ochrany zraku to, co by nám vlastně mohlo poškodit ten zrak, takže zmíníme rizika. Prvním tím rizikem může být prach, může to být vítr, může to být nízká teplota, vysoká teplota, rozdílný typ světla, všechno, co by mohlo nějakým způsobem nám poškodit zrak. Zkusme se podívat na to z pohledu klasického uživatele, co používáte doma za brýle. Používáte nejspíš v autě sluneční brýle, když jdete plavat, tak si vezmete plavecké brýle, když budete lyžovat, tak máte lyžařské brýle. Všechny tyto brýle vám slouží pro nějaký účel. V čem je teda ten rozdíl mezi bezpečnostními brýlemi a těmi klasickými? Je to zejména v tom, že bezpečnostní brýle podléhají certifikaci. Podléhají normě, norma se jmenuje EN 166, tam si můžete přečíst veškeré znění, ale to, co je hlavním testem v normě EN 166, je, že je vystřelená kulička, která má 6 mm, vystřelí se přímo do toho zorníku a vystřelí se ve 3 různých rychlostech. Ta nejnižší nebo základní rychlost, která se testuje, je rychlost 45 metrů za sekundu. Je určena teda částicím s nízkou energií. K čemu bychom to přirovnali? Veme třeba vzduchovku, starší vzduchovku, ta by mohla mít tak přibližně stejnou rychlost. Takže tato třída s nízkou energií, částicí s nízkou energií, se značí písmenem F. Pak tu máme tu třídu vyšší. Ta třída vyšší, zde se bavíme už o 120 metrech za sekundu. Je to třída, která se značí písmenem B. A v této třídě už se nebavíme o klasických brýlích, ale bavíme se spíš o brýlích uzavřených nebo o štítu, nebo třeba o celoobličové masce. A pak máme tu třídu nejvyšší. Ta třída nejvyšší, nebo ta rychlost nejvyšší, je 190 metrů za sekundu, značí se písmenem A. A tady už se bavíme o vysoce specializovaných kuklách, které se používají třeba na pískování, kde opravdu ty částice mají velkou rychlost a mohly by vám výrazně poškodit zrak. Co je důležité zmínit, tak profesionálové vědí, certifikace se netýká pouze zorníků, ale týká se zároveň i nožiček, straniček. Takže nejenom ty zorníky musí vydržet ten náraz, ale zároveň i ty nožičky. Jak zjistit, jakou rychlost má letící částice, s kterou budete pracovat? To je velmi jednoduché. Koukněte se na návod k použití nástroje, s kterým pracujete, nebo přístrojem, a uvidíte tam, že v návodu k použití je napsáno, jaké jsou doporučované OOPP, osobní ochranné pracovní prostředky. A pokud máte použít ochranné brýle, tak se tam nejspíš ukáží. Berte to, jako kdybyste byli osoba odborně způsobila pro prevenci rizik. Ta pokračuje, nebo
ta funguje tím způsobem, že na začátku se snaží ty rizika identifikovat. Takže pokud budete kdekoliv pracovat, tak se podívejte na ten prostor, co je kolem vás a co by principiálně mohlo jít špatně, tak asi půjde špatně. Takže se podívejte, co by se mohlo stát a na to si připravte vhodný produkt. Teď poprosím kameramana, jestli bychom se mohli vrhnout na to, co jsem si tady připravil pro vás na výstavce. Začali bychom tím nejzákladnějším a tím nejzákladnějším, takhle odpředu dozadu, jsou to otevřené klasické brýle. Otevřené klasické brýle, jak jsem říkal, většinou podléhají třídě F, takže jsou to částice s nízkou energií. Takže když budete chtít brýle na podle této specifikace, tak je to třída F, jsou značeny písmenem F, jak na zorníku, tak jsou značené nožičky normou EN 166. Takže to je ta základní verze. Teď, když kameraman zabere tady krásného kolegu, tak krásný kolega má na sobě takzvané brýle přes brýle. Sám používá své korekční brýle, ale jakož je v práci, tak používá ještě brýle přes brýle, aby zamezil jakému potenciálnímu riziku. Když se posuneme v té certifikaci i těch letících částic s tou rychlostí výše, tak se dostaneme k brýlím uzavřeným. Brýle uzavřené jsou v té certifikaci B, tím pádem je můžete používat na ty částice, které letí 120 metrů za sekundu. To, co je hlavní rozdíl mezi otevřenými brýlemi a uzavřenými brýlemi, tak je zejména ta dosedací linie. Dosedací linie u těch uzavřených brýlí je právě ta, která vám pomůže při té rychle letící částici zamezit nebo zmenšit tu rychlost, odblokovat, zapružit. Proto je ten velký rozdíl mezi otevřenými a uzavřenými brýlemi. Když vezmeme ještě ten další možnou variantu, tak tady můj kolega má na sobě ještě štít. Takže štít je z dalších možných variant nejen ochrany zraku, ale i ochrany celého obličeje. Pokud se budeme bavit o rizicích, kde je možnost výskytu jakési kyseliny, chemikálie, tak zde je doporučována celobličová maska, s tím, že celobličová maska nemusí sloužit jenom na ty chemické výpary, může se použít i jako i s připojenými prachovými filtry, takže když připojíte prachové filtry, tak můžete ten zorník používat, nebo tohleto zařízení, celobličovou masku, i na broušení. Má certifikaci v kategorii B, takže jsou to ty středně rychle letící částice, takže i celobličová maska může sloužit jako prostředek k ochraně zraku a obličeje. Když se dostaneme k riziku záření, tepla a různých typů světla, tak se používá například při tom svařování, můžete použít kuklu. Kukla vám zajistí to, že ten skelet vám ochrání obličej, protože při svařování jde vlastně na vaši pokožku to záření, proto je to takové bytelné. A zároveň tam máte součástí té svářecí kukly je samozatmovací kazeta, která právě při tom svařování, kdo svařuje, tak to ví, když začnete svařovat, tak je velmi ostré světlo a to ostré světlo způsobí, že se vám zatmaví ta kazeta. Tím pádem zase máte perfektně chráněný zrak. Takže to jsme měli záření, měli jsme i teplo, zároveň teplo, takže to je další z možností, které můžete použít. Teď bychom se vrhli na to, jaké možnosti teda zorníku bychom si mohli zvolit, protože víte, že když jedete v autě, tak používáte zorník, který je takový zatmavený, kouřový, to je jedna varianta, takže tu si můžeme hned představit. Zorník zatmavený má jednu důležitou vlastnost, když bude venku sluníčko, tak vás nebude oslňovat, takže snižuje oslnění, zejména v exteriéru a zejména tady slunce. Dalším typem zorníku je zorník čirý. Zorník čirý, vy, co jste je nikdy neměli na očích, tak k čemu ten zorník čirý? Je to zejména pro pracovní činnosti, kde potřebujete si chránit zrak, ale zároveň potřebujete mít absolutní kontrolu nad tím, jakou barvu volíte při té práci, takže potřebujete mít absolutně čisté vidění, ale musíte si chránit zrak. Takže k tomu ten čirý zorník. Dalším zorníkem může být zorník žlutý.
Zde si dovolím říct, že to je zorník, který vás udělá trošku veselějším, protože ta žlutá barva opravdu vám dělá veselější svět, ještě teď v těch podmínkách, které teď venku panují, nízké teploty a stále zamračeno. Takže to je jeden benefit, budete veselější, ale profesionální benefit je ten, že žlutý zorník se používá v prostorách, kde je nedostatek světla, může to být sklad, a nebo to naopak můžou být prostory, kde je hodně umělého světla. Máte teď spousty hal, kde vlastně není žádné živé světlo zvenku, takže tam se používá jenom to umělé osvětlení a to umělé osvětlení způsobuje to, že oči začnou být unavené. Žlutý zorník pomalu vám trošku rozjasní to okolí, ale to vaše oko nemusí žourat právě nad tím oslněním. Takže buď to prostory, kde je velmi nízké osvětlení, anebo prostory, kde je pouze umělé osvětlení. Dalším typem zorníku je zorník zrcadlový. Zorník zrcadlový nejenom, že teda vypadáte úplně perfektně, jako když jdete na nějakou technoparty, tak ještě má hodně podobný benefit, jako má ten zorník kouřový, takže zamezuje oslnění, vypadá skvěle a to, co se mu daří, tak je právě, když pracujete v exteriéru a budete chodit z hodně světlého prostředí do méně světlého prostředí, tak on vám pomáhá tomu oku, pomáhá právě vyrovnávat ty skoky světla. Takže to jsme měli zrcadlový zorník, může být modrý, žlutý, jakoukoliv barvu bude zákazník chtít. Pak bych zmínil jeden zorník, který na první pohled vypadá jako klasický tmavý zorník nebo kouřový zorník. Ovšem je to zorník polarizační. Polarizační zorník, vy, co chodíte na ryby, tak nejspíš už víte, o co se jedná. Polarizační zorník vám snižuje odlesky od materiálu. Pokud budete rybář, budete si sednout na ryby, budete čekat, jestli ulovíte, neulovíte, tak nejspíš se vám bude obloha lesknout v hladině vody. To, co polarizační zorník udělá, tak vám udělá tu hladinu, on ji zprůhlední. Ten odlesk oblohy v hladině vody vám zmizí díky polarizačnímu zorníku. Je také skvělý pro řidiče. Řidičům zase odlétávají ty odlesky od protijedoucích aut. Toto vyšumí při polarizačním zorníku. Jenom si dejte pozor, pokud budete koukat na displeje, který vám ukazují třeba teplotu v autě nebo rychlost, tak je dost možné, že ještě budou takovou tu starou technologií a polarizační zorník právě způsobí to, že uvidíte jenom černý flek, nic jiného. Takže polarizační zorník, to je ten jeden z těch, co může být speciální. Když se podívám ještě za sebe, tak nepřipravil jsem si tady zorník, který je pro svářeče. Zkusíme ho najít, pokud se nám to povede. Když se nám to nepovede, tak vám ho neukážu, nebo vám ho ukážu příště. Takže, jakož to máme tady perfektně srovnané, tak polarizační zorník, nevím, jestli to takhle na kameře bude vidět, je takového zeleného zabarvení, ne polarizační, promiňte, je to zorník pro svářecí asistenty. Berme svářecího asistenta jako pozici, kde já jsem teď v pozici svářecího asistenta, kameraman bude něco svařovat. Představte si, že já přidržuji nějakou traverzu, kterou on musí svářet, ale jsem zároveň v té vzdálenosti, kdy je ještě to světlo velmi nebezpečné. Takže pro takovouhle pozici je tento speciální zorník. Dělá se v zatmavení ve stupni číslo 3 a ve stupni číslo 5. Takže to je zase jeden z možných kandidátů na jiný zorník. Přemýšlím, co jsme měli ještě připraveno. Jestli už je to všechno, podívám se ještě do svých poznámek. Typy zorníků jsme probrali. Máme tu údržbu a péči. Údržba a péče, jelikož nemám k dispozici vzorky, takže bychom to posunuli na další livestream, kde vám ukážu na konkrétních modelech typy a benefity jednotlivých brýlí, které máme v portfoliu. A zároveň vám ukážu tedy čistící stanici, kterou můžete instalovat na zeď v provozech a můžete zaměstnancům dovolit to, že brýle mohou být perfektně vyčištěné. Je tam izopropyl alkohol, takže velmi rychle se vyčistí a je to v pohodě. Když vezmeme ještě, když už by ten uživatel neměl ochranu zraku, tak se může stát, že dojde k úrazu. V tomto případě se používá jako první pomoc, se používá takováhle butilka. Ta butilka je oční sprcha.
Oční sprcha slouží k tomu, že pokud se stane, že ať to v soukromém životě nebo v tom pracovním, v práci vám vlítne nějaká částice do oka, tak první, co se doporučuje, mít po ruce takovouhle oční sprchu, kde vlastně odjistíte ten uzávěr a okamžitě začnete pumpováním do svého oka se snažit tím roztokem vyndat ty nepříjemné částice z oka. Tohle to máte opakovat do té doby, dokud nepřijede první pomoc. Takže pokud už zapomenete si vzít ochranné brýle, myslete na to, že je dobré mít oční sprchu někde po ruce. Aby jsme se dostali taky k tomu, co našim zákazníkům nabízíme, zákazníkům z průmyslu, prostřednictvím našich konzultantů a zároveň obchodních zástupců. Pro vás, co jste osoby odborně způsobilé pro prevenci rizik, tak nabízíme možnost, já jsem si vytisknul velmi malý formát, ale je to plakát, na kterém ukazujeme, jaké jsou rizika pro zaměstnance ve vaší společnosti, jaké řešení navrhujeme a zároveň jaké je doporučovaná péče o ty brýle, že je mohou nosit v obale, aby se jim neponičily. Takže tento formát plakátu se dá umístit po stěnách, dá se umístit v šatnách, aby zaměstnanec věděl, proč teda ty brýle musí nosit, jaké řešení mu nabízí zaměstnavatel a potom, jak se o ty brýle má starat. Tohle je řešení, které zpracováváme ve spolupráci se zákazníky s vámi, takže pokud toto budete mít zájem, kontaktujte nás, buď to na adrese marketing@cerva.com, anebo kontaktujte našeho konzultanta a vymyslíme řešení i pro vás. Závěrem tohoto livestreamu bych chtěl říct, že vám děkuji za pozornost, to za prvé. Za druhé, že se těším na další livestream. Další livestream bude právě o těch zmiňovaných speciálních typech brýlí. Popíšeme si, jaké typy, jaké benefity můžou mít jednotlivé brýle, proč brýle stojí od 30 korun do 300 nebo do 500, jaký je mezi tím rozdíl, jak se brýle mají udržovat. A teď kamera na mě ukazuje, že bychom mohli ještě zodpovědět dotazy. Takže dotazní, jestli k ochraně zraku stačí dioptrické brýle, osobní dioptrické brýle. Já odpovím, že nestačí. Je to zejména z toho důvodu, že zase vaše dioptrické brýle mohly by být z polykarbonátu nebo i ze skla, ale nemají tu certifikaci. Takže v případě, že máte své dioptrické brýle, tak je to rozhodně špatná varianta pro práci. To, co bych volil jako první variantu, tak je právě ta varianta brýlí přes brýle. Jako to má tady můj kolega. Takže pokud máte svoje dioptrické brýle, tak můžete použít brýle přes brýle, které perfektně pasují a zároveň vás vůbec netlačí ze strany, protože jsou nad těmi stávajícími straničkami. Takže to jsou brýle přes brýle, to je první varianta. A když bychom se bavili o té profesionální variantě pro práci, tak my jako společnost Cerva nabízíme možnost zhotovení profesionálních bezpečnostních brýlí, korekčních brýlí, kde využíváme našeho partnera, společnost Color Optic, a ten princip je takový, že zákazník zajde ke svému optikovi, přinese ten recepis, který dostane, jaké vady má na pravém oku, jaké vady má na levém oku, a na základě toho se mu vytváří jeho osobní bezpečnostní korekční brýle. Pracovník vlastně partnerské společnosti přijede, nabídne velké množství nožiček, rámečků, do kterých se poté dají zasadit polykarbonátová skla a které mají svůj certifikát a odpovídají normě EN 166. Takže dioptrické brýle do práce prosím ne, pouze pokud budou od nás a budou profesionální a budou certifikované. Další dotaz? Můžu využít klasické sluneční brýle pro ochranu zraku při práci? Klasické sluneční brýle ta otázka zní, jestli mohu použít klasické sluneční brýle pro ochranu zraku při práci. Pokud jsou certifikované, tak ano. Jak poznáte, že jsou certifikované? Na zornících a na nožičkách je uvedená norma, je tam vždycky vyražená na tom, takže zjistíte velmi rychle, jestli se jedná o
kouřové nebo zatmavené brýle, které jsou vhodné pro práci. Takže nejdřív bych se podíval na to, jaké brýle máte doma. A jestli na těch brýlích bude napsáno EN 166, tak můžete. Pokud ne, tak zavolejte do Červy a my vám brýle se zatmaveným zorníkem doporučíme. Máme ještě nějaký jiný dotaz? Všechny dotazy? Takže já v tuhle chvíli velmi děkuji za pozornost všem, jak našim zákazníkům, našim zaměstnancům, našim konkurentům z Ostravy. A závěrem bych dodal, že pokud pracujete, tak pracujte pouze v ochranných bezpečnostních brýlích. Nejlépe od Červy. Děkuji za pozornost. Mějte se.